Takže ahoj, máme 1. prosincovou neděli. S Honzou jsme se vypravili opět na pískovnu a jako první si chceme připravit krmení. Máme tady opět Starfish krmtkovou směs. Jsou v tom nějaký malý peletky, konopný semínka, nějaký granulky, drcená kukuřice. Ono se nám to tady hodně fakt osvědčilo. Nemáme toho moc, ale myslím si, že to musí stačit, protože tady jsme jen jeden den. Pak tady máme kukuřici půlnoční pomeranč smíchanou s normální kukuřicí z pole. Takže to jdeme smíchat a budeme to tam naházet. Takže si to jdeme smíchat. Nejdřív tam nasypeme kukuřici. Tak, teď to trošku plonkáme. Ještě trošku. Musí z toho být takový koule, aby jsme to tam dobře dopravili. Ještě trošku jednu hrst. Tak, teď si do toho nalijeme vodu. Jenom po kouskách, aby jsme to nějak nepřilili. Ještě z toho koule nejdou. Ještě trošku vody. Už by se z toho koule dali umačkat. Tak jo, tak to tam jdeme naházet. Tak si jdeme zakrmit jedno naše lovné místo. Udělali jsme si takhle malý koule, to tam jdeme naházet. Se rozpadají. Tak máme nakrmeno a tak máme zakrmeno a 2 pruty jsou ve vodě a tenhle už tam půjde taky. Takže teď si ukážeme, jak navázat návazec, který tady používáme. Vezmeme si pletenku se smyčkou na 10 kg, dáme tam kukuřici, aby jsme si mohli odměřit délku návazce od háčku. Tak, vezmeme zarážku. Takhle. Tak, teďka si vezmeme broček a peán. Tak, a dáme ho místo gumičkové zarážky, aby se vlastně ta kukuřice nepohybovala po pletence k háčku, aby se to líp zapíchlo do huby. Vezmeme si háček, a šima 6 máme, protáhneme to zadní stranou očka. Takhle. Odměříme si tak. Takhle dobrý. Teďka si obmotáme tak 7x až 10x. 4, 5, 6, 7, 8 stačí. Tak. Protáhneme zpátky. Tak. Zatáhneme. Táhneme tak. To je pěkné. Vezmeme gumičkou, můžeme vzít i smršťovačku. Takhle protáhneme.
Tak. Navlíkneme na háček. Takhle. To upevní krásně. A teďka uděláme vlastně na konci smyčku, aby jsme to mohli zavěsit na gizmo obratlík nebo prostě na nějaký obratlík a mohli si ty návazce takhle krásně měnit. Takže máme první záběr, je asi 12:35. Za to na 3 půlnoční pomeranče, ještě s jednou plovoucí kukuřičkou. To tam hodíme znova, snad přijde ještě. Takže teď ten kapr nám přišel na tuhle montáž v podstatě. Úplně stejně jsem to měl navázan, měl jsem tam stejnou nástroj, tak to pošlo na stejné místo. Přímo do kuchyně. Takže naše výprava se vůbec nepovedla. Chytli jsme 2 kapry a z toho jeden byl zdokumentovaný, jeden ne. Z důvodu plný paměti. Nevím, jestli tuhle sezonu ještě někam půjdeme, asi ne, je na to moc velká zima. Tak se mějte, čau.